operaci nosu budete mít přes hřbet nosu přiloženou hliníkovou dlahu na dobu 14 dní a uvnitř nosních dírek zavedenou nosní tamponádu na 3 až 4 dny. Tamponádu si můžete z nosních dírek vyjmout sami, nebo přijít k nám na kliniku, kde vám bude tamponáda vyjmuta. Vyjmutí tamponády je velmi jednoduché a nemusíte z toho mít žádné obavy. Vezměte pinzetu, uchopte tamponádu a pomalu vytahujte. Nejprve z první nosní dírky, potom z druhé. Je možné, že nos bude trochu krvácet. Přiložte před nosní průduchy papírový kapesník a podržte na dobu pár sekund. Nesmrkejte, pokud máte na nose dlahu. Asi 5 dní po operaci je nutné začít čistit nosní dírky vatovými tyčinkami. Namočte si je do vody a vytírejte nosní dírky, stačí jen přední části. Během dne byste měli takto nosní průduchy čistit v intervalu 3 hodin. Pokud se uvnitř tvoří krusty nebo strupy, naneste na vatové tyčinky vazelínu a vetřete ji lehce dovnitř. Krusty se lépe od nosní sliznice postupně odloučí. Pokud byl operován celý nos i s kostěným skeletem, pak je možné dlahu sundat 14 dní po operaci. Pokud byla operována jen špička nosu, pak se dlaha odstraňuje již po 10 dnech. Uchopte dlahu prsty na dolních koncích a pomalu ji roztáhněte a sundejte. Kůži pak můžete vyčistit pomocí běžného denního krému, který si dáte na odličovací vatový tampon. Dlahu očistěte, sundejte stripy, které jsou na vnitřní straně dlahy a přikládejte dlahu už jenom na noc, a to na dobu 10 dní. Pokud již na nose nedrží, lze přichytit tenkým proužkem náplasti. Ráno si dlahu sundejte, nebo lze na noc použít stripy. Prostřihněte je v polovině a položte nad špičku nosu. Ráno opět stripy sundejte. Otoky se pak budou rychleji vstřebávat a proces hojení se urychlí. 3 až 4 týdny po operaci je nutné začít provádět tlakové masáže nosu. Položte dva prsty nad obě strany nosních křídel a jeden prst nad nosní špičku. Zatlačte a držte po dobu 10 sekund. Pak prsty uvolněte a počkejte pár sekund, než se kůže narovná, a opakujte. Oblast nad kostěnou částí nosu uvolňujeme jen lehkými krouživými pohyby. Masáže provádějte každé ráno a večer před zrcadlem, a to po dobu nejméně 5 minut. Běžně je nutné masírovat po dobu 2 až 4 měsíců. I když na kůži nosu nejsou žádné jizvy, jizevnatá tkáň se ale v průběhu hojení vytváří uvnitř nosu. Během operace byla totiž kůže od chrupavčitého a kostěného skeletu uvolněna, tyto tkáně byly redukovány a proto se jizvy vytvářejí uvnitř nosu. Především v oblasti nad špičkou nosu. Masáže jsou velmi důležité a výrazným způsobem i výsledný tvar nosu ovlivňují, a proto je nezbytné se jim pravidelně po operaci nosu věnovat.